z tomu dalšího videa z GTA 5 a tentokrát tady se mnou Vláďa. Yo, čau! Oh yeah! Kdo čekal v mém videu Vláďu? Myslím, že nikdo. Pokud se to někdo čekal, napište to do komentářů a spíš si myslím. Ani já jsem to nečekal. Jeden, hej, už na to šlapu, hej. Už se to šlapem dělej, pojď ty trysky, kámo. Jak zaostáváš? Já jsem ti zapomněl, se dávají ty trysky úplně. Ečkem. Aha, jo, dobrý. No. Já jsem to teď úplně zapomněl. Zajímá mě, jestli tady Vláďa bude DNF, hele Vláďo, víš, co je DNF? Duffman? Ne, když seš diskvalifikovaný, když já to dojedu a ty nestíneš za nějaký určitý čas to dojet, vlastně jakoby druhej. Jo, takhle, chápu. Tak prostě budeš, že autě, prostě, hele, ne, ty fungovat nebudeš. Co pak? Porty, hej, počkej na mě, počkej, je to fair play. Jak fair play, vole, tohle je fair play. Žádný počkej fair na mě, play. Tak počkej na mě chvilku, tak jenom přibrzdi trochu. Mám přibrzdit? No, jen trošilinku, ale. Dobře, už brzdím. Brzdím. Ne letět. Brzdím, brzdím v letě. Ale jsi za mnou, nejsi tak daleko. No ale jako, nerad prohrávám, víš? Jedeme! Tomu věřím. Jo, vem si, ale ten Porty Kong. Vem si, tak proč Kong zrovna? Dobře, vypadám jak opice. Ty vole, co děláš? A já, karmu. Ty jsi degeš. Počkej. Shit! Zletěl jsi? Ne, dobrý, jedu. Ale úplně já jsem, taky. Úplně jsem tam málem vyletěl. Porty Kong. To je týrání zvířat, vole. Počkej, ale to je úplně, já nevím, proč nemůžu brnout v ulicích a zabíjet lidi, to je prostě lepší. Jako prostě v GTA, chodit po ulici a zabíjet lidi? Jo. To můžem jindy. A jo, prosím. Ty vole, nice, hele, tady pojedeš, tady drž to Ečko furt, až pojedeš na tom. Jo, furt, v klidu, hej. No, tak abys, vole, říkáš, že nerad prohráváš, tak ti radím. Dobré, počkej, teď to je na Nituse. Na feťáka. Prostě nevím, na starý feťák za to zažaloval. Ty krávo, to je, on by nás nezažaloval, vole. To ani neví jak. Ty boko, portiáš, už ty vole, ten žije ve svém světě. To mě zajímá, ale DNF nebudeš, ty vole, ti to docela dobře. Na to, že to nehraješ nějak jako často. Právě, já jsem úplně korba. Ty vole, normálně. Tomáš Lukáš. Tomáš Lukáš Hadra. Hadra, vole. To já nevím, proč se tomu tak říká. Hadra. Jedu porty! Jo, ale víš, to je docela jako sranda. Že teď, kdybych byl první, tak stejně jako... No, teď bych byl první, kdyby to bylo jedno kolo, ale my jedem dvě, takže máš šanci ještě. Já vím, kamo, že mám šanci, protože já si jedu pro vítězství! Jedem! Ty vole! Ty jsi si prděl! Jedem! Porty! Tak co to je? Na sere trochu, víš? Doufám, že... No, tak to bylo trochu na... To je jedno, už já to nedržím, tuhle hru. Ale ty držíš se, co je? A já se držím, protože jsem držák! Držák. Oh, jedeš, porty! Ty jsi pak čur... Já to miluju, ale takhle šikanovat. Někdo dělá reakce, někdo dělá to. Já jsem úplně nasranej tohle teď. Ještě, já jsem si říkal, co se může zkazit. Jedu, jsem dobrý, jo, jde mi to, nováček, začátečník, štěstí, vole, ne? Právě si řekl, ukážu se v let's play. A já, čau. Do prdele, to je nebejt těch trysek, tak jsem v hajzlu. Já už, mačkej, jedu, baby. Ty vole, jo. Yeah, prosím, dneskaž to, Vláďo! Oh yeah, man! Stejně si myslím, že tě doženu. Vážně? Teď večer let's play. A já, ne, budu tu mluvit, tohle. Jak moc jsi daleko? Já, kousek. Jako jsi byl ty, vždycky. A já, ne, karta se obratila. Vláďa je zpět! Ty vole, tak jdu na to. Musím to dát. Jeď, to jede pomalu, mi přijde úplně. Protože já jsem si vzal všechnu rychlost na světě, hej. Ty vole, teď tě musím dohnat, kámo. Ty vole, ne, já úplně normálně budu zahamben, ty vole, když mě porazíš. Tak pojď, když jsem to nehrál, ukaž se Donkey Kongu! Donkey Kong! Donkey Kong je zpět! Yeah, Donkey Kong ti natrhne prdel. A já prosím ne, je to ne. Oh yeah, počkej. Ty kokos, já jedu úplně nejvíc na světě. Kámo, já to jedu jak profesionál. A teď bych tady seděl v tom trenažeru, ne? Víš, co bys zrovna měl ten trenažerek. Ten trenažerek. A já prosím. Jedu! Kama, ne, nejedeš, chápeš, že nejedeš? Do prdele, já jsem to mé fakt v hajzlu, já budu druhej, vole. Tak pojď, kotě!
Tak vole! Kamo. Bez taky to učil Peťa. Ne, já jsem to hrál dneska poprvé tohle. To si děláte prdel. Je, ale mám 6000 na nůž, jak můžu ukázat v normální světě, že jsem lepší. Oh yeah. No. A já se pojde na mě. Jo, jo, je, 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 co je dalším rejsu? Tentokrát nesmím být druhý jak předtím. Vláďa mě porazil, to je potupat. Nebudem to řešit, nebudem to řešit. Nebudem to řešit. OK, hele, tady je to zase o tom, že když zmáčkneš Ečko, tak povyskočíš, a když zmáčkneš mezerník, tak vysuneš padák. Jasně, no. Takže, nebo naopak, nevím, počkej. Oh, padák, dobrý, dal jsem padák. Jo, vážně, počkej. Ty ho nedal? Počkej, co? Oh! Jebe ti? Cože? Sral bez něj, vole, já jsem to viděl, no. Ty lecha, já jsem dal padák ke konci. A doma jsem se zpomalil v tom, ty vole. Jako úplně ke konci, ne? Z toho jako vojebal úplně. No, já nevím jak to, a ty jsi za mnou nebo přede mnou? Za tebou. Jo, oh yeah, man, oh yeah. Ty vole, neříkej mi, že mi zase porazí, podle jeho bez tak vole datlíš vole doma celý den. No vůbec, já jsem no byl lifer, vůbec. No vole, posranej. A já prosím, říkej mi ještě tak. No a tady jsme se vyskočit tím Ečkem, víš čem? Aha, už to chápu. Ahoj. A jo, aha, počkej, hej, porty, hej. Jo, teď jsem to až pochopil, dobrý. Hele, tak ale, ty vole, už ji nedoženu, co? Doženeš, já to můžu posrat, že jo? Jo? Tak doufám, že to... Tady něco dělalo v tom GTAčku nějaký... Prrr. To je normálně Night Rider, ty vole, tam. Ale ty za každým skokem dáváš padák, nebo ne? No, ne, za každým nemusíš. A já prosím, ale jak chci. Můžeš. A já, prosím. Hele, tak víš co, já to tady teďkon schválně, kazím. Tak jako víš co, můžeš mě dohnat. A já prosím. Já bych na tebe počkal, tak jako víš co je to závod prostě. A já tak jako já nevím no. V UFCčku taky vole nenecháš vyhrávat ostatní. To ne no. No, tak vidíš jak se cítím já. A já, doufám, že dobře, ale. Jo, mám úplně chuť na sandwich znova. Sandwich! Ty vole, dal, teď ten dostal hlad jak dement. Kdo dostal hlad, tak to napište do komentářů, jste dostali hlad. Všichni dostanou najednou hlad. No asi. Oh yeah, Porty, pozor. Porty, já jsem si normálně říkal, že mám hlad a normálně ty si říkal, to napíšem do komentářů. Fakt ale si tuhle mapu musím projet, abych ji mohl vyhrát. Já se furt bojím, že tady jsou nějaké skokanky, které nemůžu nikdy ovlivnit už. Však já jsem to, já to taky hraju teďkom poprvý. Ten race. O tom to je, že ho jdeš poprvý. Ale já nevím, podle mě už to hraješ jako jinak, už jako víš co. Prej, cože? Cože p? Co, jak jinak, vole, co kecáš? Já nevím, jako, jestli to nehraješ prostě jinak už. To hraju prostě jak pán, víš co, prostě. A já moda to hraje, že jako mister. Ale musíš mít pouštět. Ale ten padák s tím padákem to není tak těžký, vole, fajn. Dobrý, už jsem to skoordinoval. Jak jsi moc daleko ode mě? Nevím, ale teď jsem mohl použít padák, ale já jsem to dal i bez něj, takže dobrý. Fraje. Hele, asi hodně daleko jsem od tebe. Jojo, a já si kouknu, hele, kolik to je, a je to na dvě kola, ještě jsem nedal ani první, hele, víš co. Takže? Ty vole, ale, no kamo, ale už jako svištím, no. Svišť. A já svišť. Teďko až budeš v tom tunelu, tak tam a jsem byl. V jakém tunelu? No takový tady, tunel. A tady nejsou tunely, ne? Tunel a vyjedeš nahoru. Cíš, ne, nejsou tady. Teď už v něm seš, teďko jsi vyletěl. A já cože, jak to víš? Protože tě vidím, vole, tady jedu už do hajzlu. A já prosím tě. Byl si nevím, byl furt tak zmatený a já v jakém tunelu? Ne, asi já ty tam vyjedeš a vyletíš, jakým, co? Ty jsi nikde nebyl, ne, co kecáš? Tady žádné tunely nejsou, ej. Kámo, musím k zubaři už. Jo, ty jsi tam ještě nebyl? No jako byl jsem tam, ale prostě něco je špatně. Jaj, tvůj chrup je špatně. Co tam děláš? Mlaskám si trošku. Papáš dobroty? A já no, maximálně sračky ze zubu. Ty hej kámo, teď se strazíme. Čus! Viděl jsi to? No jako koukal jsem trošku no. Ty vole hele, teď to bude... Ty já jsem to měl dát jenom na jedno kolo, víš co? Protože jako... Aby si jako dlouho nebyl druhej. No hele nevadí, ale máš šanci, že to třeba pokazím a budeš druhej. Teda první. Ale jako já jedu na max, ale... Mě neprohrávám. Svišť. Tyba, tak kdybys na mě počkal, trochu jsme se to rozdali jako víc, víš co, to je úplně jinačí. Ale ty jsi se začátku vyhrával, vole, úplně jsi měl, ooo, ty vole, dobré, jaký mi to bude vyhrávat všechny ty tři rejsy, jo, hustý, vole, ne, vládě, tak to nepůjde tak snadno.
Já myslím, že vy let's playery jste všichni úplně na hlavu už. Když tam všechno, ty kukoc jebe. Tak my už všechno máme očekovaný, víš co, my už to známe, vole. My víme dopředu, co se tak bude... Tak teď to asi nevyhraju už vůbec, samozřejmě by mě spadlo, odjel jsem a... Nevím, jo. Vzdál, to vzdál, ach ne. Já jako, možná jsem to trochu vzdál jenom, ale. Jenom trošku? A počkej, teď to trochu... Ty vole, s tím parakem je to celkem pohoda, no, ale není to jen pro takové hráče. Kámo, ale já si pojď druhý, tak nejsiš moc šéfis. No tak jako první kolo jsem byl furt borec, za to jsem to hrál poprvé v životě, takže nevím, jako. Takže jsi šéfis? Mhm. Nejlepší? Mhm. No uvidíme, uvidíme, po tomhle tom rejsu. Jo, jestli máš, jestli je někdo z tvojich lidí, panoušku je někdo zubař a mám, teda, nebo aspoň má rodiče zubaře, tak ať ti napíše, to potřebuji, já se bojím chodit k nějakým zubařům. Tak to napište dolů do komentářů. Já jsem byl teď u zubařky a ona tam chodila boso po ordinaci. WTF? No jako právě WTF a ona mi nechtěla ani umrtvit vrtání zubu, tak já už tam nechci. Ježišmarja, ty vole. No a zase jsem to posral, ty vole, ta hra je tak úplně posraná. Vládě dostal rage. No, teď tady plivu do sklenky, to jsem teď na sebe vylil celou. Ježiši, to bylo. A já, o můj bože! Možná jsem ten padák dal rychle. Jako moc brzo. No, protože jsem to v půlce zdi, kdy jsem... No zkusím padák používat tak, aby fakt jenom těsně to dal s tím padákem. Víš co, abys to jako i bez něj dal, protože to je rychlejší potom. Oh yeah! Ty tma, ty vole, takový klid. Kam, to zase jdu od začátku. Noční pohoda. Od začátku? Jak od začátku? Já nevím. Vláďo? Hmm. Asi budeš DNF? Ano. Vláďa bude DNF, nebo jsem vyhrál. Já asi mister jede dobře ty stanty, nebo ne? Jo? Asi mister je... Boss, no ale ve videu, kdy jsem hrál s ním, tak jsem mu natrh prdel, no. A tak to je tím, že on je Slovak. tam se to bere úplně jinak. Ty jsi degeš. No hele, máš jenom 5 sekund, teď máš 5 sekund. Dobrý, to dám. Ty vole, jiný stanty. Jiný stanty, jsi DNF? Jak se cítíš? Kurňa, prohrál jsem 500 litr doláčů. Litr doláčů. Jak se cítíš? Já nevím. Tak na hovno, ne? No, cítím se jak Nitus, každý den. Tady máš drogy. Yeah. Máme tady poslední race, tentokrát tady máme ty obojživelníky, které byly v tom minulém videu. Pokud jste ho neviděl, tak se na ně když tak můžete podívat. A Vláďo, teďko máš šanci mi natrhnout prdel, protože tady ty racey nejsou zas tak moc o stantech. Tady ten race s těma... Ale o čem tenhle stunt je? Jedu! Race. Bitches. Je tady nějaké turbo? Není. Já jsem takový hajzl, viď? Ale tady máme nějaký skokánky, nice. Počkej. Já už tomu rozumím. Hop, a když máš Ečko, tak budeš já mít vím. Kola. Jo? Jsi chytrý kluk. A já prosím. Chytro. Hej, ale jsi... to je úplně, to je debilní kam a to vůbec prostě... Já to vlastně dělám taky, no, v tom UFCčku. Já jsem ti teď chtěl víčit, že tady zveš lidi, co to nikdy pořádně nehráli a zvyšuješ se na tom ego, ale pak jsem zjistil, že to dělám taky. Ne asi. Já jsem to pak teď to jako tam toho uvědomil. Brána koráně se dá. A já, takže já jsem ale brána. Hej, ale mě tam moje moc, hej, ale mi to jede hrozně pomalu. Mě taky na tom souši to jede pomalu. Je to takový trabant, taková sekačka na trávu. Moje je to takový slabší, no. Je to takový. A tady jsou ty kola sakra jak dlouhý? Netuším, ale jedeme jenom jedno kolo teďko, to je jenom trasa. Ale tohle nemůžeme ani pokazit, ne? Jako dá se to posrat určitě. A já to nechci ale pokazit, a ty prosím pokaž to. No, tak jako spíš ty bys měl prosit, abych já to posral, když jsem první. To se neboj, to karma přijde. A bude tam ještě voda už nebo ne? A jo, už jo to... bude, určitě tam bude. A už tam vidím v dálce, nice. Dobře, takže jedu, vole. Škoda, že tady není nějaké turbo. Nice. Jedu nice. Hu. Oh yeah. Tady vidím, jak tady letíš, frajer. Nezapomeň potom přepnout na ty. Na a jo vlastně. Na loď. Tam utopenej, vole, a jo vlastně. A já prý sakra, co se děje, stále hra je zaštel, tahle hra je šílená. Ne, co jsem udělal, dobrý, už jde. Jsem v pohodě.
Jo, ještě jsi nevylostnul, už vylostnul. Ježíš, ne! Ne, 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 neříkej nic prdele, já jsem tady narazil. A já, karma, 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 karma! No ale zas jedu. Víš co, rychle. Tam co už ty? Vidím, už tam vidím vodu. Ty vole, zase? S bohem! Do prdele, počkej, kolik ještě, no ještě, kolik ještě? No, polovina rejsu je za náma teprv. Zhruba. No ty svištíš! No já jedu. Portiáne! No já jedu. Počkej, teď nevím, jestli vlevo, doprava. To je jedno, kam chceš, kam chceš. A já dobře, takže jedu tady a do pytle, to má chyba. Ahoj. Ne, nice. Nice! Ty vole. A je to v piči! To mě fakt sere tahle hra do prdele, no a je to v prdeli, no zase, no, fajn. Vláďa rič, nice. Jsem fajn, čekal, fajn, a víš co, já jsem zase nejela ten otazník posranej, takže je to v prdeli. Toho jsem chtěl docílit, nazdar. Vláďo. Fajn, fajn, je to v pohodě. Oh yeah, man. Já se jedu. Hele, tyba, já nevím. Jsi tak trochu jako kulíšek. A já, možná kudluji vezmu, tak budu klíčit. Oh shit. Tak pozor. Ty vole, teď, ale teď jsem to možná trochu nabral tu rychlost, nevím. Tak super, hele, teďko zase voda. Tady se mám trefit někam. Oho, mě jde dobře. Tak. Proč tady nedali rychlejší motokáry, dali takový prdítka posraný. Kámo, buď rád, že to je oboživelník vůbec. Kámo, v realitě bys to měla, byl bys si z toho vycákaný a natočil bys si s tím vole všechny videa. To mám si prej, ale dneska jedu za kámošema do parku. A pojedeš tam v tý řece, vole. Čus, Joši. Ne, já jsem se tady rozsekal. To úplně vidím, jak jedeš v té vodě, vole, se šrát a řeš tam, já chci turbo, já to turbo, co to, do prdele, ne, co jsem udělal. Já jsem to posral. A já, yes, girl. A já, oh, můj bože, obožuvel Nikos. Pozor, tak, fajn, jedu. Pozor. Ty seš. Svištím! Dobrý, já už jsem u toho checkpointu, ty seš někde. Jedu, pozor! Ty seš. Tady jedu americká vlajka! Ale tam teďkon! Já teďkon vůbec nedám. A zvoní ti telefon, Vláďo! Ne! Proč jsi to nevypol? No jen zvedej, jak těžký haló, váhy. Haló? Jo, za chvilku se ozvu, momentík, jo? Dobře. Kurňa! No, ale kámo, telefonát ti posral trošku závodík. Já už jsem v cíli za chvilku. Vážně? A jsem tam. No, super. Ale, víš co, byl jsi první, byl z DNF a byl z druhej. To se cení. To se cení, byl jsi všechno. Kolik jsi měl čas? Já 5.02 mám. 5.57. No nic, to by bylo všechno, pokud se vám tady to video líbilo, můžete dát like, popis se videa, budete mít Vláďu v kanál, určitě ho všichni znáte, můžete se kouknout na předchozí videa, já se vás budu těšit u dalšího a zatím čus. Jo, čau, jo.